A dej si tam i nějakou tu, jo, nebo čaj, nebo něco. Ale asi dobrý, vy tam máte, teďka už není taková zima, tak já to jdu zalejt. Já na to asi kašlu, protože u mě čajový rituál trvá vždycky hodinu, než to celý udělám. Jo. Já dělám školní čaj, víš. Já dělám takzvaný školní čaj, to znamená, že vyluhuješ co nejvíc černého čaje, dáš tam med a citron. A na tom to je založený, že tam není už vůbec ten černý čaj cítit, protože tam je jenom med a ten citron. Výhraň. To je dobrý, no. Ale my jsme si naposled vysílali, víš kdy, to jsem byl ve Vietnamu, mám pocit, že jo? No, myslím, že jo, no. To byl Vietnam. A teďka to je Sri Lanka, no. A tak kdo ví, kde budeme vysílat příště, čověče. To je docela sranda. Dělal bys si nějaký semináře ve světě? Bavilo by tě to, nebo ne? Jo, bavilo. Já se na to tak nějak chystám, takže jo. No tak kdo ví, kam to všechno, hele, se to posune, no, v tom roce. A já myslím, že to bude hodně zajímavý. Že to bude hodně zajímavý. No hele, Jirko, já jsem proto i rád, že jsi udělal čas na tohleto vysílání a natáčení, protože ty jsi dostal nominace ještě před koncem roku a já tím, jak jsem na cestách, tak no jasně, jako toho minulýho, jo? Ne tohodle, který je před náma. Jo. A víš, jak to u mě funguje, že lidi prostě chtějí někoho si vyslechnout a tak jsem rád, že jsi ten čas udělal. Mám na tebe otázky od lidí. Vy, co nás sledujete, tak to s námi buďte, jak to cítíte, nebo můžete u toho něco dělat, jak to cítíte, je to na vás. A budu moc rád, když nám napíšete třeba i to, jak to cítíte, co si budeme povídat. Ty otázky jsou velmi zajímavé. A jsou zase trochu jinačí, než jsi měl posledně ode mě, když jsem byl v tom Vietnamu. Co to se nějak jako mění? No. Uvidíme. Tak hele, ještě nám řekni jednu věc, Jirko. Vnímáš to nějak konec roku, začátek roku, nebo ti to je úplně putná? Má to nějakou hodnotu svoji, jako v té energii, nějaký přechod toho roku, nebo je to nějaká naše vnitřní fikce? Dá se to takhle vnímat, nicméně by se na to lidi neměli upírat. Není to moc dobrá věc. Každý jednotlivec si teďka bude muset vlastně dělat svoji realitu a bude muset se takzvaně i poprat se sebou a podle toho to pak bude vypadat. Lidi by neměli dělat to, že oni vždycky čekají, až to za ně někdo řekne a pak čekají, že ten dotyčnej to ještě zařídí, jo, což je obrovský průšvih. Takhle to být nemá. Jo. Proto jsou teďka čím dál větší tlaky na jednotlivce a je jich hodně těch tlaků, jsou dost intenzivní, aby oni se naučili ty lidi se ohradit proti tomu tlaku a jakoby, no to ohrazení tam je vlastně důležitý, že tohle pro ně není, že kolikrát jsou ty nabídky, co se týče tady toho, tak absurdní a je to schválně, aby to lidstvo už se vzpamatovalo a řeklo, hele, tohle nemám zapotřebí, abych v téhle funkci, v tomhle fungování existoval. Jo, ať už je to cokoliv, to, co se týká tvýho soukromí, nebo ať už je to dění ve světě jako politika, oni lidi mají tu moc to změnit. Není to zase tak složitý, jenom si myslím, že nevědí, jak na to. Jo, rozhodně není cesta zůstat, není to ani jedna z těch, co se používají. Oni jsou, většinou se používají dvě varianty. Jedna varianta je, že seš doma a nadáváš, a druhá varianta je, že jdeš protestovat a bojovat, jenže ta je taky blbá. Jo, no je to někde mezi. A to mezi je právě to, že ty si uvědomíš, ano, tohle já nemám zapotřebí, s tímhle já se už nebudu jakoby kamarádit, nebudu se tím zabývat. A tím, že ty vyřkneš doopravdy, že to nemáš zapotřebí, tak se to v tom světě začne měnit. Ta realita se začne měnit podle toho, jak ty si to nastavíš. Jo, takže zase, když chodíš někam bojovat a protestovat a nevím co, tak se vlastně účastníš toho boje a vlastně, kdybys to chtěl pořád dál takhle mít, jo, má to opačný účinek často. Ale oni toho Gandhiho v té Indii taky moc nemusí, i když jako nebojoval. Čím to je? Já tak to nevím, jakou tam mají mentalitu. Tam záleží, co, kde jim takzvaně šlápl na kuří oko, jako v čem. Jo? Na tom bude záležet, co on kde řekl a co se těm lidem tam nelíbí konkrétně, protože každá země to může mít jinak, takže tam opravdu záleží na tom a já jsem to nestudoval, takže nevím.
musel bych třeba si o tom něco přečíst nebo tak. Sledujete novoroční rozhovor s Jirkou Ledvinkou. Odkazy na Jirku jsou v popisku, má tam i své semináře a akce. Pokud byste chtěli navštívit, tak se mrkněte. Zároveň zatím také najdete besedy. Trošku besedy. Popravím. Díky, besedy. A zároveň tam také máte odkazy na moji tvorbu, pokud vás tyto rozhovory baví. Takže se můžete mrknout. A Jirko, otázky jsou pěkný, já se do nich rovnou pustím. Vás všechny ještě takhle, pokud to cítíte a chcete se podělit o tuto energii dneska, budeme se bavit o věcech duchovních i praktických, tak můžete sdílet. Děkujeme za každé sdílení, za váš komentář, já je procházím po rozhovoru, také samozřejmě případně za odběr. A já zkontroluji Kikinu, hele, Kikina je napojená, takže dobrý, můžeme začít. To je, víš, můj takový jako anténa přijímač. A Jirko, první otázka je docela... Hele, čekaj, jsem dám, jo. Já už ji vidím. No a ono to je od Katky, Káti, Kateřiny. To je třikrát Katka. A ono, když se na to podíváš textově, tak to je velmi zajímavě položený, protože tam možná chybí písmenko, anebo tam možná nechybí. Vidíš to? Jo, vidím. A já jsem si ho tam doplnil automaticky. A on tam není, no. No, to je odpověď. Tak, otázka zní, já být dobrý, anebo to je jak být dobrý? Mně to právě napadlo, že to je jak, ale vlastně ta odpověď je nijak, to už máš v jádru. Tam jde o to spíš si to uchopit, že už tím seš tím dobrým, že to k tobě vždycky patřilo a ono se ti to pak bude vlastně ukazovat a rozvíjet. Jo, začneš dostávat vlastně ty dobré nabídky, které tě budou takzvaně šlechtit, že tě povedou vlastně k té pěkné energii, že budeš v tom, jak se říká, flow a bude to fungovat. Takže člověk by to hlavně neměl posuzovat, co to znamená. My tady máme hodně takových nauk, jako že tohle je dobrý a tohle je špatný a ono, mělo by se to celý zahodit a začít na čisto. No, to je paráda. Když si pak takhle sedneš a řekneš, tak a teď už nic nečtu, neskoumám, neřeším a teda já chci žít v tom pěkným a hned si navnímáš, co to je. To pěkný pro tebe, pro každého to může mít odlišnou třeba kvalitu nebo intenzitu. A vlastně teďka očekáváš, že do tvýho života budou chodit takovýhle nabídky, které ti umožní být tady v ty pěkné energii. Pokud to jsou nabídky, které takhle nevypadají a nutějí tě být někde v něčem jiným, tak ty vlastně odmítneš přijímat a to je přesně to, co jsem říkal na začátku. Ty se ohradíš, že nemáš zapotřebí vlastně takhle klesnout dolů, snižovat se a jdeš jenom vlastně po těch cestách, kde tě to opravdu naplňuje. Mhm. To hodnocení si říkal nehodnotit. Z jakého důvodu nehodnotit? Co to znamená? Protože to jsou nauky jiných. To jsou třeba zážitky a prožitky, nemusí to být špatně, ale často je to záměrně i zkreslený, že se lidem podávají informace, že když děláš nějakou věc, že tohle znamená být dobrý. A ono je to blbost. Jo, ono to kolikrát znamená, že vlastně popíráš sám sebe, ale myslíš si, že jsi dobrý. Jo? Třeba když se snažíš někomu pomáhat, řekněme, tak ty si myslíš, že to je tvoje povinnost, že to je jako být dobrý, že to je ono. Ale přitom, kdyby se zamyslel a zastavil se a vlastně si počkal, jestli ti to tam takzvaně pustí vnitřně, jestli to s tebou koresponduje, to znamená, já kdybych se zastavil, tak si navnímám, buď tam jsem jakoby rád, že můžu pomáhat, mám tam to nadšení, že ano, tam budu platnej, na to taky ale zase pozor, jo. Buď je tam to zevnitř, že ano, tam já chci pomoct, tam to vnímám fakt srdcem, ale někdy tam je emoce. Jako bylo by dobrý tady pomoc a mám tam i to nadšení emoční, ale uvnitř je prázdno a tady by si lidi měli dát bacha. Ta emoce není v pořádku. Jo, i když se jeví naprosto úžasně, tak ale přesto, když půjdu víc dovnitř, tak tam mě to nepouští. Takže je dobrý si vůbec umět navnímat rozdíl mezi tou emocí. Mně by se chtělo to udělat takhle dobře, protože si myslím, že je to dobrý a mezi tím pouští mě to tam doopravdy. Jo, chtít vědět, co to znamená, to už se asi nedá moc vysvětlit, tam si to každý člověk musí být ochotný zjistit sám, co to je. Jo, ale možná by to šlo přiblížit tak, že řekněme, že jdeš třeba kolem bezdomovce někde. Jo, že někde jdeš po ulici, tam je bezdomovec a teďka ty tam máš, že kdybych byl dobrý, tak mu dám třeba nějakou korunu a máš tam takový to nadšení, že chceš pomoct. A tady bych se zarazil a řekl, a určitě k němu cítím takový to pouto, že já mu chci dát ty peníze třeba nebo něco, a nebo tam to pouto není a znamená to, že já tam nemám co dělat a mám mu pomoct někdo jiný nebo nějaká jiná situace. To je přesně to rozlišení.
jo, že jako zarazit se před tou emocí a říct si, není tam, co je pod tím ještě. Je tam taky to potvrzení, ano, je to tak, mám tam jít a něco mu dát, anebo tam není nic a mám pokračovat ve své cestě. Hele, a co když tam potom přijdou výčitky, svědomí, že jsem nepomohl? Ty jsou, když to řeknu, irrelevantní. To je naučený vzorec. Jo? To je přesně to, co ti tady podrazí nohy a na co bychom neměli dát. Není to sobectví, s tím bych si to vůbec neplet. Je to naopak to, že ty seš natolik vlastně, řekněme, dobrý právě, klidně to teď už můžu říct, že ty jsi navnímal naprosto správně, jestli je tvoje pomoc žádoucí nebo není. Proto výčitky jsou nesmyslný pak už. Jo? Ty si to tam vlastně navnímáš a víš, já jsem mu pomoc neměl, protože pro toho člověka má nastat úplně jiná situace, která mu pomůže doopravdy. Kdežto kdybych já mu hodil nějaký ty drobný, tak mu to nepomůže. Tak jenom to vezme, ale vlastně mu to nic nedá. To je jak když to házíš vlastně, to je jako když dáváš peníze vládě, to je když to házíš do černý díry, jo, asi tak, jo. Tak taky bys tam mohl mít, já jsem jim pomohl a tohle a oni to pak někde rozhází. Ta pomoc vlastně nebyla pomocí, to bylo k ničemu. Hele, a co když jsem v té opačné roli? Co když já potřebuju pomoci a někdo, na koho spoléhám, to odmítne? No tak já bych se z toho radoval a těšil se, kdo mě, jakoby pokud tam mám opravdu, že si zasloužím tu hojnost, já bych to ani už nedával do toho, že potřebuji pomoc. Já bych to měl, zasloužím si hojnost. Jo? Když seš v tom, že potřebuji pomoc, tak se automaticky vlastně dáváš do toho zoufalství, jakoby tam tě ta mysl prostě někdy hodí automaticky. Jo? Tam záleží, s jakou kvalitou to bereš. Takže já bych tam měl to, že zasloužím si hojnost a teďka bych vlastně s jistotou, kterou bych si ale musel určit já, počkal, v jaké podobě se mi to projeví, v jaké podobě si já sám vlastně pomůžu. Jo, už je jedno, jestli přijde někdo zvenku, nějaký člověk nebo situace a vůbec by mě netrápilo, že mě to někdo odmítne, protože bych si řekl, jo, tak tady to není to ono, to je vlastně, naopak bych uznal, je to v pořádku, tak to bude jinak. Jo, takže já bych vlastně to nebral vůbec katastrofálně, ale naopak bych se z toho těšil. A co když z ničeho nic teda někdo pomůže mně, protože vidí, že jsem v nějaké nouzi, jsem v bolesti, v nějakém utrpení, pomůže mi. Jaký je můj vztah k tomu člověku? To si navnímáš. To může být pokaždý jinak. Ale pokud ti někdo chce pomoct a zase je to o tom pocitu, jestli ti to zapadne, tak to přijmi. Jo? Když ti někdo nabízí dar a nic za to nechce, že to myslí fakt nezištně, přijmi to. Ale jsou lidi, kteří samozřejmě nabízejí dary a něco za to chtějí, když tvrdí, že ne. A ty si to vlastně navnímáš, když se na toho člověka díváš, ty to v pozadí cítíš, že tě to tam nepouští, tak bych mu to třeba i odmítnul, protože bych věděl, že zatím něco je. Jo? Tohle ty schopnosti my máme normálně. Vzniká v poslední době hodně takových neziskových projektů, Jirko. Jak si myslíš, že to vnímá ten náš pán? Takový typ... Nijak, je to na nás. Tohle vlastně je dobrá otázka, protože to není tak, že by nás nějaký Bůh posuzoval. To je zase podle mě náboženství tady to a to bychom si zase neměli dělat. Existence jako taková, to je, já ho nazvu takhle, tě neposuzuje. To ti dá prostě ty nabídky, pokud si vybereš ty dobrý, tak ti dá ty dobrý a bude tě i podporovat i tady v tom. Jo, tam záleží, jak tomu umíš chodit. No. Pokud to bereš z nějaké zjištnosti, tak každý to o sobě stejně ví, jak to bere. To prostě víš. Jestli to bereš tak, že na tom chceš vydělávat nějakým takovým tím blbým způsobem. Někdy to není špatný se odměnit. Já neříkám, že by lidi měli dělat všechno zadarmo. To vůbec ne. Naopak by tam tu odměnu měli mít. Ale tam jde o to, jako s čím to bereš. Jestli to bereš s takovým tím, zasloužím si to s tím pěkným a není to problém a přeju to tím pádem i druhým a ukazuju to i druhým, ať jsou hojnosti stejně, že to není problém. A nebo jestli to bereš, jo, já tady na tom někde vydělám, víš, takovým tím blbým způsobem, tak ale to víš, ale tam jde o to, že když to děláš tím špatným způsobem, tak tobě to ta realita, to není ale karma, to musím teďka poupravit, tobě to ta realita začne ukazovat tak, že tě bude zavádět dál do těch špatných energií, protože ty si je vybíráš. Jo, tam to jde ruku v ruce, takže ono na tom nakonec moc nevyděláš. No, naopak víc ztratíš. Ono to za začátku třeba nějakou dobu vypadá, že dobrý, a pak začneš i dolů.
Jo? Ať se snažíš, jak chceš, tak prostě, co jsi vybral, to máš, tak to ti bude nabízeno. Napadá mě ještě v návaznosti na to popovídat si o závisti. Závist. Jsou podle tebe bozy závistiví mezi sebou? Pokud jich je více. Nejsou bozy, je jenom jedna jediná existence. Bohy si vymysleli lidi. Mm-hmm. A myslíš si, že v té existenci ta závist... Jsou jednotlivé... Jak se to vezme? V existenci jako takové, když bereš vlastně to božství, nic takového není, ale je to v možnostech. Když jsou pak jednotlivé bytosti, tak ty mají možnost si tu závist vlastně navnímat a používat ji, když chtějí. Ale vlastně všichni jsou v té existenci. Jo? Takže z jakého pohledu to bereš teď? Existence jako taková čistá, ale v existenci je všechno. A v té existenci, když už jsou ty bytosti jako zrozené, tak ty můžou tady to používat. Takže bych ti musel odpovědět, může tam být závist i nemůže. Musel bych ti odpovědět takhle, protože záleží, z jakého úhlu se na to vlastně díváš. A co je zdrojem závisti podle tebe? Nedostatek. Nedostatek vlastně vlastního... naplnění, spolubytí se sebou, nebo jak to říct, když si uvědomuješ, že jsi obrovský bytí, kdyby jsi to teďka prostě dal, jakože jsi tady úžasný bytí, ať jsi a dělal v životě cokoliv, ať se ti nepovedlo cokoliv, nebo naopak povedlo, tak tohle, když si věnuješ s tím, že není možné, aby se ti nedařilo, to už tomu patří, tak tam tu závist pak nemáš, protože ti přijde k ničemu. A to prostě tam už nepasuje do tebe. Ale když máš pocit, že jsou tady nějaké nedostatky a bereš tady to žití spíš jako utrpení, tak se můžeš propracovat i k té závisti, že si řekneš, no tohle já nikdy mít nebudu, ale vlastně bys to chtěl. Jo, takže ty bys měl nejdřív pozorovat, jak na tom seš, jak přemýšlíš a postupně to mění. Jo, takže vědět, aha, tak já bych si přál to, co má třeba tady ten, třeba když má někdo hodně peněz, řekněme, nebo něco jiného, cokoliv. To je jedno už co. Tak si říkáš, jo, teď já bych to vlastně taky chtěl. Nebrat to jako, jo, on to má a teď já mu budu nadávat, že on to má a já ne. Ale říct si, jo, tak já bych to chtěl taky, ale třeba s nějakým, jako nechtěl bych to mít třeba pod vodem, chtěl bych to mít čistě, jo, třeba takhle. Takže prostě si takzvaně zamíst si před vlastním prahem. Dobrovolně je to dobrý, protože pak je ti v životě dobře. Já jsem se setkal jsem nedávno před Vánocem, vlastně před koncem roku jsem telefonoval kamarádovi a on mě říkal, že závidí svým způsobem lidem, kteří jsou na tom mizerně. Já ještě k tomu, pokud tam něco takového u sebe najdeš, tak hlavně si to nevyčítat. Ono často ti to pomůže spíš rozklíčovat, co by si spřál, než jako, že bych se hned trestal, já mu závidím, ale říct si, aha, to vlastně nemusí být závist, to je jenom touha toho, že já si to mám taky splnit. No a teď se můžeme vrátit k tomu, co jsi říkal, že závidí lidem, kteří jsou na tom mizerně a z jakého důvodu to tam má. Neřekl ti to? No, já jsem se ho zeptal a on řekl, že už nemusí nic řešit. A že jsou závislí zcela na pomoci zvenčí. To je, viď? Jako ten kamarád, že je závislý na pomoci zvenčí. Ne, že ty lidi, kteří se dostávají do té finanční nouze teďka, mají tu velkou podporu sociální těch politiků, zatímco na ně se to tváří tak, že se musí víc snažit. To je divný, co? To je divný, je to zase podle mě jenom neuchopení. Ono, když ty máš tu hojnost, řekněme, že nemusíš se o tohle starat, že ty peníze máš, že máš na to jídlo a tak dále, ty bys měl zase zařídit a dát si, že ty chceš být v té aktivitě. Jo, to nebude tak, že nemusíš nic řešit. To bude tak, že když ty si uvědomíš, že chceš to naplnění i v dalších rovinách, tak ty ho dostaneš. Ne, že bys řešil furt nějaký problémy, ale budeš v takovým, řekněme, dobrým zápřahu, že tě takováhle věc nenapadne. Tam je pokračování tady toho. Existuje na to tahle ta odpověď, chtít pokračovat. Jo? Ten kamarád podle mě dorazil do nějaké roviny, kde už si něco naplnil, to už poznal, pochopil, funguje mu to a teď se jenom potřebuje přesunout dál. Takže on kdyby řekl, aha, tak já chci pokračovat a chtít vidět, co je dál zatím, tak on dostane takové náplně, že by byl v tom řešení, že by něco jakoby řešil, ale
naplnilo by ho to natolik, že by ho tohle nenapadlo. Hmm. Jirko, blížíme se do období, zase se vracím k té otázce, jak být dobrý, jo. Od té katky. Jo, zase bych ti řekl nijak, zrovna si to užij. Užít. Hele, a dostáváme se teďka do nějaké situace, že se teďka v médiích píše, že nás čekají krušné časy, že... Média, to je... Kdybych tady měl koš, tak to takhle zmačkám a hodím to tam. To není na médiích, je to na lidech. A teďka mám pro tebe takovou otázku, jo. Existuje vůbec něco jako nedostatek? Když chceš, tak jo. Když chci, aby existoval nedostatek, když může mě tato myšlenka... Když existuje, tak jo. A může mě to dovést k dostatku, tohleto vědomí? Taky může. Uměl bych si to představit, ale nemusíš to tak dělat. Můžeš být v uvozovkách tou trnitější cestou a říct si, no tak z toho ten nedostatek mě dovede k dostatku. Jo, nebo tě to tam dovede nevědomně, že tím, jak vlastně jsi něco neměl, tak ses vlastně dopracoval k tomu, že už právě ses ohradil, to jsme si říkali na začátku, že už to nemáš zapotřebí a že chceš jiný nabídky a dovedlo tě to tam. A nebo to uchopíš ještě další možnosti, řekneš si, tohle já už nepotřebuju se tady učit z nedostatku dostatku, ale jdu rovnou do toho dostatku, já tohleto nepotřebuju. Jo, zakopávat, abych se někam dostal. Jsou různé možnosti. Může to na sobě člověk nějak poznat, že už je v tomto módu toho plynutí té hmoty skrze to nastavení mysli? Určitě může. Tam jde o to, že už to nějak moc neřeší, že jsi si jistý, že jinak to ani nejde. Protože prostě to k tobě patří. My máme vlastně v sobě zakódovaný to nebe na zemi, jak se říká. To je naší součástí. Na tom dokonce ani nemusíme pracovat. Tam jde o to se pro to rozhodnout a pak se nám to začne otvírat a až pak pracujeme, řekněme, v uvozovkách. Ono to tak vypadá a to už není práce. To už je, že se ti řetězí situace takové, abys to mohl tady naplnit a žít. Proč mám strach z nedostatku, když přijmu fakt, že si ten nedostatek tvořím? Protože jsi to tak ještě vybral. Ještě jsi na to zvyklý, že je tohle normální. Prostě je to zvyk. Ale kdyby jsi řekl, no tak já už ten strach... Takhle, tam jde spíš o to, že my jsme zvyklí se na ten strach ohlížet a podle něho posuzovat, jestli už máme takzvaně hotovo a už jsme v dostatku nebo ne. Takže ty jsi teďka uchopil, že ten nedostatek je nesmysl, ale tvoje mysl tam hodila okamžitě strach, že by to mohlo být jinak. Z nějakých minulých zážitků a z těch médií, třeba co si kde četl nebo viděl, slyšel, tam jde o to se ohradit i proti tomu strachu a jako vůbec se s ním nebavit, nebrat ho za měřítku toho, jestli už jsem hojnosti nebo ne. Hodně lidí se ohlíne do toho strachu a řekne, ještě to asi nemám, ještě tam je furt strach. Jenže ono by to mělo být jedno, ať si tam klidně je, stejně to máš. Jo? Zvyknout si, že tohle není měřítko, které bychom měli neustále brát zpátky k sobě a podle toho posuzovat, jestli už tam jsem nebo ne. To znamená, jako pustit to, rozpustit to, něco v tom smyslu? Jo, řekněme... Ale tam jde o to, já bych to udělal trošku jinak, troufneš si na to, se na ten strach podívat a nedat mu žádnou energii, jako kdyby neexistoval, úplně ho přehlídnout. Rozpustíte podle mě něco jiného, to by lidi s tím dělali jinou věc. Ale troufneš se tam mrknout se do toho a s tím, že i když tě to obklopuje, tak to brát za absurdní? A tím se vymkneš. Ty se vymkneš z toho ven, protože to pro tebe už nic neznamená. To je podle mě trošku něco jiného než rozpouštění, ale taky by to k tomu asi mohlo vést. Mm-hmm. No a abychom uzavřeli tu otázku, než se pustím na dalších otázek od lidí, jak být dobrý. Mám teda dostatek, mám hodně věcí, hodně peněz, všeho a mám přesto strach z toho, že nejsem stále dostatečný. Co to je za vzkaz? Jak to ty vnímáš?
Já jsem teďka dostal odpověď, že to jsou takzvaně chudá pokolení. To máš z minulosti od těch předků tady a od tom, jak toto lidstvo tady prožívalo. A vidíš to, že i dneska v uvozovkách moderní době, já fakt musím říct v uvozovkách, protože mě to tady kolikrát připadá jak pravěk ještě dneska, takže takhle, že i dneska se v médiích propírá, co se komu kde stalo, jo, vždycky jako hodně katastrof. A to je ta chudoba. To je chudoba vlastně toho našeho myšlení. A proto my jsme zvyklí, nebo je nám říká, no jo, když se máš dobře, tak čekej, že přijde katastrofa. To je obrovská chudoba tady toho lidstva, toho jeho nastavení. A to lidstvo si pořád myslí, že tohle je v pořádku. Někteří si to myslí. Já věřím tomu, že hodně lidí už naštěstí ne. Tak je to tady ten zvyk, tady ta nit. A tu je potřeba zase ne přerušit, jakoby jo, ale vymknout se z ní. Zase považovat jí za úplně, když to řeknu, já myslím, že to slovo použiju na schvál za úplně debilní. A když tohle slovo použiju, já to neříkám, protože bych si tím chtěl ubližovat, ale já vím, že mě tím hodně lidí naprosto pochopí. Jo, takže takhle. Říká Jirka Ledvinka. Moc ti děkuju, Jirko, za to, že jsme se pověnovali této otázce a vám chci poděkovat za sdílení dál, případně za vaše komentáře i za odběr. Odkazy na Jirku najdete dole, také případně na moji tvorbu. A děkujeme moc. Mějte se krásně. Tento novoroční krátký rozhovor nechť se šíří světem a přináší své plody.